Ahoj, já vás všechny vítám u sledování tohoto videa a dneska si budeme prohlížet Dark Web a Deep Web. No, ono to je tak nějak jedno, protože Dark Web a Deep Web, to je všechno jedna velká prostě internetová zeměkoule, když to tak řeknu. Co nás napadne při prvním shlédnutí, každý si myslí, že je to úplně bezpečný prohlížet si prostě ten Dark Web a Deep Web, ale je to tak trošku nelegální, takže pokud už nebudu točit další videa, tak jsem pravděpodobně mrtvej, protože vlastně natáčím videa, které jsou zakázané a veřejně prostě vlastně uploaduju na internet. Takže mrkneme se na to. Samozřejmě budu se vyhýbat nějakým pornostránkám, zoofilii, dětské pornografii a tak podobně. To po mně, prosím vás, opravdu nechtějte, abych se koukal na takové věci. Podíváme se na nějaký blogy třeba, jak můžete vidět, tady mám spoustu odkazů, ale toto není odkaz přímo na nějaký stránky, kde se nachází nějaká tematika, ale jsou to odkazy vlastně na různý fóra, kde vlastně, když rozkliknu nějaký odkaz, který tady máme, tak se nám vlastně ukáže Hidden Wiki nebo něco takového podobného, takový rozcestník vlastně, kde budeme hledat už ty stránky přímo. Takže já už jsem si tady jednu stránku otevřel, je to klasika, je to The Hidden Wiki, která je asi nejznámější a podíváme se na ní, co se tady nachází. Takže hostingy, různé webovky, blogy, fóra, e-mail a zprávy, politika, no tak do politiky asi koukat nebudem, audio, music streams, takže to vypadá nějaký rádia. No, na nějaký rádio se můžeme podívat. Zkusíme otevřít třeba toto. Paráda, tahle stránka funguje a tuhle stránku už jsem si ji taky jednou, myslím, že prohlížel a tahle stránka je fakticky suprová, protože vlastně tady máte rádia, který nikde jinde nenajdete. Jo, můžete tady poslouchat metalový rádia vlastně, takže různý prostě žánry, každý si přijde na svoje. Líbí se mně vlastně, že na to, že to je na Deep Webu, tak jsem čekal, že ta kvalita bude šílená. Ale když jsem si otevřel jedno rádio, tak jsem byl docela slušně překvapený, protože ta kvalita prostě je fakticky super. Takže zkusíme si něco rozkliknout. Paráda. Paráda. Nějaký country. Dobře, jak vidíte, můžete tady najít opravdu i country třeba. Dobře, tak se ještě mrknem tady. Dobře, funguje to. Jak tak na to koukám, nějaký lidi to tady poslouchají. Pardon. Takže si myslím, že ty rádia jsou tady dost oblíbený. No nic, podíváme se, a teď jsem si zavřel Hidden Wiki. No, nevadí. Tadyk. Chvíli to načítá, ale není to z důvodu, že byste měli pomalej internet. Je to z důvodu, že vlastně ten Tor prohlížeč vlastně skrývá vaši IP adresu a každou, já nevím přesně teďka jakou, každou vteřinu nebo minutu to mění vaši IP adresu, abyste nebyli dohledatelní. Ale co pak, Hidden Wiki nám přestala fungovat. To se mi nelíbí, že bych otevřel něco jiného. Ono tady těch Hidden Wiki je samozřejmě víc, takže zkusíme tuhle. Jo, tak
ta funguje. A to je úplně jiná Hidden Wiki, takže tohle pozavíráme a koukneme se, co mají tady. Takže hostingy, obrázky, no, tak na ty obrázky bych asi moc neklikal, protože občas se tam najdou věci, které vidět fakt nechci a vy určitě taky ne, takže nebudeme zase otvírat úplně všechno, jo. Když už, tak otevřeme něco, co aspoň za něco stojí. Filmy, hudba, televize. Zkusíme to. Koukneme se, co tam nabízejí, jestli to vůbec bude fungovat. Většina těch stránek, které tady vidíte, tak většina z nich nefunguje. Protože buď to jsou sledovány FBI v Americe a zablokovány, nebo dokonce i vládou. Takže většina z nich nefunguje už. Tak asi nefunguje. Drogy. No, můžeme se podívat na nějaký ten obchod, jestli nám to bude fungovat. Jestli vůbec se nám něco načte. Tohle vypadá, že nefunguje, tak to končíme. A nic? No. No jasně. Jo, to je erotika už, aha, dobrý. Tak to jsem opatrovníš. Tak se podíváme, be here now. Jak říkám, většina těch stránek nefunguje, jo, takže je největší pravděpodobnost, že těch stránek si tady moc asi neprohlídneme. Takže jinak je to můj první let's play z natáčení. Let's play. Je to moje první video, který natáčím vlastně v tomhletom směru. Takže jsem takový začátečník. Zajít. Ale každopádně, když nebudete otvírat, hele, české stránky, ty by mohly fungovat. Kdo neví, do čeho jde, tak prosím vás lidi, nehledejte to, protože ten dark web a deep web, já vím, ono to láká člověka prostě se tam kouknout, ale jako, nevím, stačí, když otevřete nějaký porno stránky vlastně a můžete mít docela slušný problém, protože vlastně na těch porno stránkách, co jsou na deep webu a dark webu, se většinou nenachází klasický porno, jako jste zvyklí, třeba na free video a tak podobně. Tam se nachází většinou dětská pornografie, násilí, znásilňování. Prostě není to klasický porno, jako jste zvyklí. Takže doporučuji moc tam nekoukat. Jasně, Japonsko, porno. To ani otvírat nebudu, protože je nám úplně jasný, co se tam může najít, že jo. Nějaký pojídání varlat a já nevím co, no nic, nebudem to řešit. Marketplace. Americký pasport, neboli občanský průkaz. Si můžete, občanský průkaz, pardon, pas. Pokud chcete být oficiálním americkým občanem, tak stačí, když zaplatíte 2000 je to 4,113 bitcoinů. Jinak tady vlastně nenakoupíte za klasický dolary, eura a tak podobně. Tady většinou platíte bitcoinama, který si můžete koupit jednoduše přes svoji banku nebo přes různé internetové stránky. Jeden bitcoin, nevím přesně kolik je, ale tuším něco kolem 1000, nejsem si ale úplně jistý. Takže dá se říct, že skoro na naše peníze za 4000 můžete mít oficiální pas americký. No,
hosting image uploader. Kdybych tady otevřel omylem nějakou stránku, která není tak nějak cenzurovatelná, tak ji scenzuruju, protože nezlobte se, já nechci, aby mě někdo zablokoval prostě YouTube. Takže tak tady se asi uploadujou nějaký obrázky jenom. Ale jak tak na to koukám, tak asi tady toho moc nenajdem, protože to jenom uploadnem, ale těžko říct, kam ty obrázky jdou, takže radši to nebudeme zkoušet. Nějaký blogy. Deep Web Radio. Je to to samé? Ano, to je to samé, co jsme měli otevřené. Tak se podíváme na další. Nějaký fóra. Hack. Hackři, samozřejmě ty jsou po celé zemi, takže dokonce jsem, není to tak dlouho, našel jednu stránku vlastně s hackerama, kteří vám třeba za $200 nahackujou prostě třeba Facebook vaší bejvalky a no prostě takovýhle různé věci tam můžete najít, jo. Můžete tam najít nájemný vrahy, ty vám můžou zabít třeba člověka, který ho nemáte rádi. Můžete si vybrat, aby ho mučili, nebo aby ho jenom prostě zabili a konec, finito. Takže na takovýhle věci já teda asi moc nejsem. Otevřeme si pár stránek. Erotik, jasně. Prosím vás, nechtějte to po mně, abych to otvíral. Fakt to otvírat nebudu, protože sebevrah teda určitě nejsem. No, tady už jsme dole, takže se podíváme spíš někde nahoru. Já jsem tady toho viděl a takto search engine. Co pak máme tohle? To bude nějaký rozcestník DuckDuckGo. Jo, to je klasický prohlížeč. A necenzurovaný Hidden Wiki. To si děláte. Jo, to je ta, co jsem měl otevřenou. Paráda, to jsem chtěl. Akorát jsem nevěděl, kterou jsem otvíral. A takže se podíváme. Euroguns. Zbraně. Desert Eagle. Ty brďo. No, tak tohle funguje dobře. Tak si tady prohlídneme. No, tak těch zbraní tady moc teda nemají. Můžete se tady i zaregistrovat, ale to já dělat nebudu. Takhle. Pokud si ty stránky pouze prohlížíte se zbraněma, drogama, tak se vám nic nemůže stát, jo. Je to vlastně, jako byste si na Google prostě napsali Guns a prohlíželi si je, jo. To není nic špatného prostě. Ale pokud já tady kliknu to Buy Now, tak už mám dost velký problém. Takže to dělat nebudem. Podíváme se ještě na nějaké stránky Tor Links. Jestli tady ještě někde něco bude. Možná... Ano, jo, tak tohle je klasický Tor Links. Klasický rozcestník, seřazený podle abecedy, tuším. Ano, no tak podle abecedy, no. Je to tak nějak různý. Ale tady je největší pravděpodobnost, že tady narazíte na stránky, které většinou nefungují, protože vlastně tohle je taky jeden z nejznámějších Tor vyhledávačů linků. Takže moc tady toho asi nejde. Hackři, fórum. Jak říkám, je to prostě těžký, protože
většina těch stránek je prostě zablokovaná buď to vládou, anebo policií, takže. A já se ani nedivím. A ono je to možná na jednu stranu dobře, protože nikdo asi nechce koukat, jak někde znásilňujou nebo vraždějí děti. A ostatní, Kenny. Mrtvý Kenny je bastard. Cože? No, nebudu to otvírat. Radši to nebudu otvírat, protože nepotřebuji vidět všechno. Jak říkám, kdybych kliknul na nějakou stránku a bylo tam něco opravdu nechutného, okamžitě to cenzuruju. Tak nevím, tady toho asi moc nenajdeme. Drogy. Říkám, většina těch stránek prostě je nefunkčních, takže. No. Tady to vypadá, že je jenom jeden druh drogy. A vypadá to, že to je z Ruska. Bílá ruská 80 eur za 7 gramů, což je žádná celá 144 bitcoinů. To znamená, teď nevím přesně kolik je euro. Ale použiju k tomu teďka svůj telefon. Protože bych docela rád věděl, kolik je teďka euro. Kurz euro. A kurzy eura. Takže, jak jsme na tom s eurem? 27 korun. Takže to máme 27 krát 80 se rovná 2160 korun. Takže žádná celá 144 bitcoinů je 2160 korun na české koruny. To znamená, že 4 bitcoiny. No, nic. Takže 4 bitcoiny můžou být tak něco přes 50, přes 80 tisíc. Dobrý. Tak být americký občan za 80 tisíc, to bych se asi nechal spíš legálně udělat americkým občanem. A ještě se koukneme na nějaké stránky. Tohle zavřem. Ještě tady otevřem pár stránek. Ale už se nám tady. Jo, tak tady to jsem viděl. Afgány. Afgány. 155 žádná celá 319 bitcoinů. To je 20 gramů. Tak to bude teda, no. Jak tak na to koukám, tak ty ceny jsou skoro všude stejný. Pure kokain. To si děláte kozy. 2 gramy za 160 eur. Ty vole. 160 krát 27. 4320. Ty kráso. 1375 eur za 25 gramů pure kokainu. 100 gramů za 650 eur. Psychotropní látky. Ty vole. LSD, dobrý. DMT. No tak, dobře. Radši pryč. Mobile Store. Čili prodej telefonu. Samozřejmě kradený, že jo? To je úplně jasný. Ano, samozřejmě odblokovaný.
originální krabice. Galaxy S5 za 270 amerických dolarů. No, tak určitě tady ten telefon seženete levnějc než někde v originálním krámě. Eurogant, to už jsme tuším měli otevřený. Jo, to jsme měli otevřený. Ho. Apple za 250 dolarů. iPad Air. No, nemám nic proti Apple nebo iPhoneu, ale nevím, nikdy mě to netáhlo si ho koupit. Já mám Samsung, jsem spokojený. Tak zatím procházíme takový weby, který nikoho nepohoršujou. Asi máme štěstí. Ne, opravdu chce to číst, na ty odkazy vlastně koukat se, čeho se to týká. V žádném případě, ale opravdu v žádném případě, co vám můžu doporučit. Neotvírejte odkazy, které nemají popis. Co znamenají nebo kam odkazují. Většinou ty odkazy, které nemají popis, jsou prostě nelegální a je to prostě humus kolikrát. Stalo se mně to jednou a už nikdy neotevřu odkaz, který nemá popisek. Ranní kafe, to mě vždycky probere. Tak, no, že bychom se koukli na politiku. Něco zajímavého. No, ono těch politických stránek moc fungovat nebude, protože určitě politici nebudou rádi, když jim někdo bude koukat do soukromí, nebo co tam řešejí, i když sami víme, co tam řešejí. Software. Hackování programů. Jasně, tady musíme být zaregistrovaný, aby nás to tam pustilo. Což se nedivím. The Pirate Bay, to je klasika. Tuhle stránku zná úplně každý, kdo stahuje torrenty. Akorát koukám, že tady taky asi nefunguje. Torrent oficiál. Aha, jasný. A tahle stránka funguje i na klasickém Google třeba prohlížeči a vlastně je pod názvem thepiratebay.org, ale funguje. Dá se přes ní stahovat, normálně běží. I když vlastně tahle stránka byla nahlášena jako nebezpečná, ale nejvíce rozšířená vlastně stránka s torrentama. Jo, takže tam vlastně najdete úplně všechno na tom The Pirate Bay, protože no prostě je tam úplně všechno. Od televizí, porna až já nevím po co všechno. Nejnovější hudbu, všechno prostě, hry. Ale nejenom na počítače, ale i na Xboxy, PSK a tak dále. Takže tuhle stránku vlastně naleznete i na klasickém Google prohlížeči. Takže, ale jedno to o tom už naznačuje, že ta stránka se nachází na Tor webu nebo Dark webu, tak svědčí to o tom, že vlastně ta stránka by správně neměla ani fungovat na klasickém prohlížeči, protože je prostě nelegální. A to jsme měli teďka otevřený. Podíváme se ještě na další. Tohle nám nefunguje.
Welcome to Nolicore and Speedcore. Archiv. Abstract. Ježiši. Já asi vím, co to je. To jsou vlastně MP3 nahrávky, kde někoho znásilňujou a jsou nahraný ty zvuky prostě jak prosí, aby ho nechali. Dobrý, to nechci vidět. Ruská Onion stránka. No, asi takhle. Pro toto video by to bylo všechno. Myslím, že jsme toho viděli, no, moc neviděli, ale pokud byste chtěli další videa z Dark Webu a Deep Webu a chtěli byste něco, neřeknu to jako hnusně, ale něco bizarnějšího, něco prostě trošku víc, co je takový jako víc rizikovější, tak určitě můžeme, ale jediný, co po vás chci, lajkujte tuhle stránku, toto video, dejte odběr a já si myslím, že můžeme jít pak i hloubš. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, občas nějaká cenzura prostě bude, protože ty stránky některé prostě je to fakticky, je to šílený, prostě je to nepublikovatelný a YouTube prostě by to okamžitě zablokoval, protože jak jistě víte, tak když natočíte nějaký video, hodíte ho na YouTube, tak YouTube vlastně zkoumá to video, jestli se tam nenachází nějaká pornografie nebo násilí a tak podobně, jo. Takže to by bylo k tomuto videu. Já se těším na další, až budu natáčet. A pokud se vám teda líbí, dejte like, odběr a napište třeba, co byste chtěli. Napište třeba do komentářů, že chcete top 5 nejbrutálnějších stránek Deep Webu. Není problém. Určitě natočíme a taky bychom mohli udělat nějaký livestream, pokud by to bylo možné. Takže mějte se hezky a těším se u dalšího videa. Čau.